Ahoj Ahoj všichni, všichni, vítejte u dnešního videa. Rozhodli jsme se zjistit, zda jsou opravdu rozdíly ve složení potravin v Polsku, v Německu a Česku tak markantní. Proto jsme nakoupili v Kauflandu ty samé výrobky a porovnáme složení, cenu, kvalitu a chuť. A v dnešním díle si otestujeme limonádu 7up. Jako první, čeho si všimneme, je to, že německá přelepíme cedulku, je menší. Proto jsme to samozřejmě přepočítávali na 1 litr, jinak by to nemělo smysl. Další, co tady máme v prostředku, je polská limonáda. To je skoro stejná jako u nás, ale pozor, mají jiný odstín víčka, což teda není asi takový rozdíl, jako který bychom hledali. Ale je to drobnost, která je taková zajímavá. Prostě nějak se to určitě lišit bude. Zběžně, co jsme si přečetli, tak to vypadá, že česká polská verze tak je úplně ta samá. Obsahuje teda glukózofruktózový syrup, ale německá, tam je jenom cukr. Což je docela zajímavý, protože má jinou kalorickou hodnotu a podle mě bude i jinak chutnat. Takže si to tady teďka nalijeme, vyzkoušíme porovnat ty chutě a samozřejmě, aby jsme si neřekli třeba, že jako to německý, to je kvalitnější, tak my si to zakrém, aby jsme nevěděli vlastně, kterou pijeme. A vyhodnotíme to právě naslepo až jako nakonec. Takže schválně o Německo, takže dáme sem hezky. A nalejeme. Tady takhle do spod, jo, aby jsme neviděli. Německo, Polsko, Česko. Takže Německo. Zkusíme třeba, jestli tam jinak třeba nesyčí ty bublinky, jestli třeba nemají jako něčím jiným. Cítíš toho tu německou vůni? Ne, akorát bublinky a citron. Bublinky a citron, tak to asi tak má být. Schválně si třeba jinak nepění, jo. Prosím tě. Zkusíme, jestli třeba nemají jiný bublinky v Polsku. Tyjo, tak to úplně jinak cítit, tyjo. Mně přijde, že je cítit jinak, tyjo. Míň citrónová. Určitě míň citrónová. A třeba se nám to jenom zdá, to právě teďka poslepu poznáme. Tak. Tyjo, a možná to i víc pění, jo. Tyjo, to je zase... To mi přijde stejně jako polský. No, uvidíme, no. A česká míň pění, jo, to je zajímavý. Na to vešina. Kdo z vás viděl Císařův pekař nebo Pekařův císař, tak my teďka vysvětlíme, jak vlastně obíhají ty planety kolem slunce, že jo. Tak tady máme Mars, tady je měsíc, jo, takhle. Jo, takhle to tam všechno obíhá a teďka nezjistíme, který sklenice je ten jed. Jo, mně přijde, že tahle ta daleko víc voní a tyhle ty daleko míň voní, jo. Takže tyhle mi zatím nejvíc voní. Určitě. Silnější vůně, takže zatím to vypadá na německou. Budeme tvrdit vždycky, že ta, co je nejlepší, tak ji budeme říkat, že německá, jo. Prostě, že samozřejmě v Německu je tráva zelenější a nebo modřejší, takže prostě to musí být i sevnapovější, jo. Tohle mi přijde kyselejší. Ty rozdíly nejsou nějaký úplně šílený, my prostě řešíme detaily, jo. Takže myslím si, že kdybyste si prostě jednou nalili tuhle a tuhle, tak to prostě ani nepoznáte. Tohle je podle mě nejlepší. Ne. Takže vítěz dnešního testu je... Přečti. Německo. Takže prostě nejvíc nám chutná německé, jo? A jak jste viděli, tak my jsme se rozhodovali opravdu mezi tu těma dvěma, které je lepší, s tím, že prostě nám fakt přišlo hodně podobný. Takže naše chuťové buňky očividně poznaly cukr. A řekli, že je prostě lepší, no. Na závěr teda ještě, co se týče ceny, tak ku podivu máme nejlevnější 7up, protože u nás stojí litr 13,50 Kč, v Polsku 16 a v Německu dokonce 16,40 Kč, jo, ten upozorňuji, že nebyl ve slevě. Všechny jsou koupený v jednom a tom samém řetězci. Tam možná jedině, kdo by nechtěl glukózový syrup, ale chtěl by místo něj cukr, tak tomu by se třeba možná do toho Německa vyplatilo zajet, ale jinak já si myslím, že český prostě se tady vyplatí kupovat v Česku. Doufám, že se vám to líbilo a příště vyzkoušíme zase další potraviny, které jsme nakoupili v Německu a můžem prozradit, že ne všechny dopadly tak, že jsou teda rozhodně v Česku levnější. Takže se těšte a zatím se mějte parádně. Ahoj!